Pavel Krejčí, jedu za balónky. Tak Míra Bayer, Sport Areál Český Petrovice. Jedu. Špek hnutí Duha. Jsem tady a jdu to vyhrát dneska. Takže Dikovi Legie. Ty vole. Let's go, jedeme za Moskv Ballet Team. A let's go. Jsem nervé, to se jdu vykoupat. Jen, jako když se cítím, Moskva soupeřuje dost. Jakoby letošní závod bude velmi těžký, soupeřuje dost. K každému máme jakoby respekt. Těšíme to, o to víc chci, abych dát do toho srdce, srdíčko, všechno, o to víc se musí bojovat. Zapojit do toho. Soupeřuje strašně moc a přeju už nejlepší. Okay. Pavlík a Pepik. Pavlík a Pepik, jo, a trošku máme z toho strach, jo, ale dobrý. Takže, hop. Počkej, jsem s tím. Malý představení. Lucie Bayerová, Sport Areál České Petrovice. Jdu na to. Sluníčko svítí. Sluníčko svítí. 30 stupňů. Před týden si byla na Svílence, bylo tam mnoho lidí. Malý představení. Takže Petr Steinhardt, máme tady krásný počasí, je tady skoro jak na Havaji a jdeme se vykoupat. Jdeme na to. Tady knížek, kopateli jsme nad Labem, je tady teplo, tak jedem. Padám trip, jsem tady po krví, máš teda zdal vždycky všechno, tak uvidíme jak to teď. Zára, tenko jsem tady podruhý a jsem posraná i za ušima. Ježiši. Meine Taktik ist ein bisschen zu schön. Wie Pfeiler. Ježišmarja, ty se někde vymotá. Tady si chvíli povíděnou. Ale v pohodě, já jsem skončil. Malý představení. Tak to vypadá, že na to jdem. Jdem. Představení. Číča Jiří Marek. Chlapi, můžu se zabít, no? Get on top, probably best if you don't look down. Yeah, let it pop, treading fast so you don't just drown. Did you pack the scuba gear, my dear? You hear that around the town? It's a real wet shindig. Everybody's gonna get the name in lights. High in the sky, we got a chance to win big. Look, a man flying like a hot balloon. That could be us in the golden afternoon. Look, a lady, calm like a baby, strutting the stuff as she gets so crazy. So I was all like, wow, this looks way fun. And my friends were all like, oh, it is, trust me. Bouncing off the floor, try to catch a little wind. Made it out the door, here I am again. And like when I find there's a lot to do today. People live right nice, and think about my way. Uh-oh, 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 uh-oh. And I'm running around the block, I talk a lot, I walk the dock until I find the best swimsuit. Every now and then I gotta get a bit of treatsy, give a little wink if you know what I mean. See, hey, look, slipping like a water slide, seeing better when I do it and I close my eyes. This place is better than I ever thought, never a thought, couldn't ever easily bought. Free hotness, don't stop this, can't top this. Let's drop this beat and hurry up and get on the pier. Everyone is coming and I'm drumming severe. Now get on top, probably best if you don't look down. Now let it pop. Tracking fast so you don't just drown.
day. People leave right nice, and I think I found my way. And I think I found my way. And I think I found my way. Now get on top. Probably best if you don't look down. Now let it pop. Turn down so you don't just drown. Pěknou rychlost, krásně to projížděl, absolutně bez problémů. Takže potlesk pro Radka, jde si na druhé místo. Takže potlesk pro Radka. Pořád koukáme po Kláře. Kláro, nic, dobře. A na prvním místě je to klučina, který ty zkušenosti opravdu má, dává to dobrým stylem, bez problému, je to Ondra Živčák. Jsou to léta zkušeností, Ondra Živčák. Ondro, ty seš na prvním, na třetím je Klára, která tady zrovna není. Takže potlesk pro tyhle kluky, kteří se dostali na bednu, potlesk pro Kláru, která tady není. Dělají zimásy. Na třetí místo potlesk pro Kláru, která dostala třetí místo. Ale zaspala to. Takže Klára. Klára dostává balíček sponzorů a areálu. Dobrý pocit a teplej spacák. Takže prosíme taťku, aby si to odnes. A prosíme teda Adélu a Pípka. Adéla a Pípek, který přejížděli na 360. Pořád koukáme po Adéle a po Pípkovi. Ty jdeš ale, Kubo, ty jdeš na dvojku. Potlesk pro Kubu, protože to byla krásná 360. A na prvním místě taky s 360, ale lepší provedení Martin Barták. Adéla a Týpek, je tady Adéla a Týpek. Takže potlesk pro kluky, kteří prostě se dostali na bednu. Potlesk pro všechny, kteří se zúčastnili, kteří se prostě nedáli a šli do toho po hlavě. Nikdo se nám dneska nezrakvil, nemáme žádný zranění. Vytek nám bazén, ale stejně tak jsme si zaskákali, ten den jsme si užili a budeme pokračovat tady s muzikou, bude se tady jezdit, ale sezóna 2013 se právě ukončuje, ukončovací party a večer pokračujeme v rytmu oldies na Horské chatě na Rozcestí, kde prostě bude hromada dobrýho pití, hromada dobrýho jídla, hromada kvalitní zábavy, takže kdo se umí a chce bavit,